čus, naprosto čus. Lidi, jsem Konan, vítám vás u druhého dílu gameplay série na hru Crash Bandicoot 4. Minule jsme udělali první tři levely a zjistili jsme, že za poradce byli uvězněni na nějaké planetě opuštěné, nebo nevím, jestli byla opuštěna, prostě to byla nějaká planeta nebo nějaký prostor, a se dostali pryč pomocí masky Uka, která prostě se snažila otevřít, já nevím co, nějaké kameny, až protrhla prostě udělal nějakou dimenzní trhlinu a takhle se borci dostali pryč a teďka dělají prostě bordel v dimenzích, takže jsme se ocitli v nějaké dimenzi v budoucnosti, kde jsou, což je taková, já nevím, mi to připadá taková prostě skládka, kde dávají různé odpady a tak, takže a vede to nějaký šílený kybernetický poskok neokortexe. Takže my se do toho pustíme, ten příběh je prostě takový jednoduchý, jak prvních třech dílech, protože jako nevím, jak to bylo v těch dílech po té trojce. Ty, co právě ignorovali, jestli tam bylo jak propracovanější ty příběhy, nevím. Já jsem ty díly nehrál a ještě bych chtěl říct si, že nevím, jestli v těch dílech Crash vůbec mluvil, protože prvních třech dílech nemluvil a tady taky ne. Což mi trochu teda dost irituje, protože jako možná by to bylo lepší, jako. Ale zase to by byla velká změna. Ježiš, čtvrtý level a už také pekla? Super. Jako budu na křivu, tak jako já nebudu úplně uprostřed té webkamery, bohužel. Jinak kdybyste neviděli, ono to stejně víte, protože tahle hra nejde hra na počítači. Myslím, zajímavé, že ten Crash, ten závodní, ale ten Crash v první tři díly Spyro vydali porce na počítači, ale ten závodní Crash už je rok starý a nevydali ho na počítači. Takže možná, že Crash nevyjde hned na počítač, ale typu, že vyjde na nové konzole PlayStation 5 a Xbox Serie X. Ten název je tak retardovaný, kámo, ten feel je tak retardovaný. Xbox Serie X a pak rozdíl mezi Xbox One X, Xbox One S. Já se v tom vůbec nevyznám, jako v těch pojmenováních, co Phil vymyslel, kámo, teda Phil Spencer, jako co to je, jako proč nemůže se jmenovat Xbox 720? Nebo já nevím. U Sony je to jednoduše PlayStation 5, prostě. Jednoduše úplně. Ne, prostě, film musí mít názvy jak blbeček, jako. Třeba Xbox One byl v pohodě, když jako Xbox 1. Ale Xbox, hele kamo, Xbox 360 byl dobrý název. A Xbox taky, Xbox se říká. Ale Xbox One už byl trochu horší, ale Xbox série X je tak pitomý název, kámo, prostě Xbox série X, jako. A co, jako? Úplně retardovaný název, jako. Když jsem to slyšel poprvé, tak jsem myslel, to je název nějaké zbraně? Nějakou děla? Chápeš to, ne, jako? Hruza, jako. Co to je, tady nějaký blbeček v ohnivák, takzvaný v ohnivák, jako? Mu dám jenu ho vysypu a bude klid, jako teda už jsem ho vysypal. Ale proč se to vysypuješ po druhé, když se ukáže. Super, to odbouchlo i ty jabka. To je super, to je prostě totálně super, jako. Jinak Crash je tasmanský čert, jestli se nemýlím. Já jsem mohl udělat tam to s těma krabicema. Já jsem tak retardovaný. Se vysypal sám sebe, jako. To možná bude lepší. Ale to je nějaký super metalista jménem Mega Mix. To je drsně, kámo, to je totální drsně, jako. Engine. Engine. Fuh, já už myslel, že jsem řekl to slovo na N. Ale ten týpek se jmenuje Engine. To je nějaký engine prostě, jako motor. A jo, vlastně první boss je nějaký metalista, co si pamatuju. To jsem viděl u Agraela, jak tam nutně umíral. Já budu taky umírat hodně. Měli bychom se k němu dneska dostat a možná ho i vysypat. Ale možná, protože můj skill je doslova legendární. Jakože je tak špatný. Ale jabko? Jdeme. Ne! Ne! Ty enkaři! Zase jsem to řekl. Ale řekl jsem enkař, takže to je v pohodě. No. Pojď. Ten byl doslova obří, ale stačilo ho jednou vysypat a doslova se rozbrečel. A byl obrovský. Chápeš to? A stačí ho jednou vysypat a jeden mrtvý, jako. Dělal jsi srandu? Jak srandu?
bál. Kde vidíš, že tady je stejný humor jak ve Spyrovi, což oceňuju, protože ten se mi líbil. No, ještě. Teďka, já vysypu tebe, blbečku. Oba se vysypeme zároveň, hele, současně. Budeš koukat. Jak je blbé retardovaný koule, ale super pitomec. Ani to nemůžu používat, ale se ní tu pobíhá. Já se vůbec nepřipadám jak v budoucnosti, já si připadám jak někde v současnosti. Pojď. Au. Ten zvuk, kámo. A díky. Jdeme. OK, tak takhle, takhle. Hop. Mimochodem z kvadry hrát nebudu, došly prachy, takže teda mohl jsem si vybrat mezi, hele, když jsem byl v Jersey, tak jsem si mohl vybrat buď mezi skvadrama, anebo Clashem. A hledejte, co jsem zvolil. Jasně, že Clashe, pro boha. Ne skvadry. Skvadry, ale nejsou špatně hodnocené, ty jsou taky dobré, ale jako, víš jak, lidi se jim víc zajímá Clash. A my taky, jako. Než skvadry. Ano, skvadry jsou sice hvězdné války, ale je to takové prostě jako, než jak. Jako když je to z toho kokpitu. No. A neříkám, že to je špatná hra, jenom víš jak. A ještě bych to hrál na PlayStation 4, to se nehodí jako. Skvadry se spíš hodí na počítač jako. A že tu padám jak blbeček, jak doslova jak blbeček jako. I když jako skvadry nejsou úplně jako simulátor. Ale Watch Dogs Legion hrát budu, jenom nějak budu muset dohnat dvojku, protože tu jsem teďka získal na Epiku zadarmo, stejně jak jedničku, takže to musím nějak zahrát jako. Stejně než to uvidíte na kanálu, tak to bude tak v březnu, kámo. Protože to už bude přetočené video, jdeme! Dvojku jsem naposledy hrál na PlayStationu 4. Jako jsem první hra, co jsem dohrál na PlayStation 4. Jo, to byla první hra, co jsem dohrál. Ne druhá, první bylo Killzone Shadowfall. Jak se jmenuje ten poslední Killzone? Už nevím. Hej, to v těch koulích jsou nějaké retardové. Ale docela spokojení v těch koulích. Je tady starý auto. Z 50. Berem. Auto zadara. Co ani nejde nastartovat. Jo, takhle. Z tyho bláboli, které mě nezajímají. No. Au. Tady mi připadá, že to lehce seká. Ale to je možná jen můj dojem. Nebo to zase televize dělá blbiny. Protože se mu to blízko jak retard. Takhle jo, to teď mě to spálilo. Do kurni. Ježiši, to je prostě mega obrovský ta televize. No. A jo, takhle tam vlastně nic není potom. To jsem neviděl. Ježiši! Ztratil jsem kontrolu doslova nad svým životem. No. No. Jo, tohle mě spálilo. To se nevíš, že tam něco je. Ne, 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 ne. Teď. Checkpoint. Nekonec levelu dokonce. Ne, ono to exploduje. No, těch krabic vůbec nezbírám jako. Tak už se vždycky na konci vyfotíš nebo co? Více krabic, blbečku. Já to hraju doslova jak blbeček jako. Teď se kopnu a dám replay. Ne, nedám replay. Protože můj účel je tu hru si užít a zahrát a pobavit se a pobavit možná i trošku vás, jako. Ne to hra doslova jako až na kost, jako. Chápeš, ne? Protože já co jsem to zase udělal teď, jo? No, já si myslel, že jsem něco udělal. Počkej, nahrávám 10 minut, super. Co je tohle? Zpátky do 90. Aha. Cože? Co to je za blbinu, kámo, jdeme to zkusit. To je další 50 levelů nebo co, nějakých flashbackových? Nevím, co to je, jako flashbackové kazety, co mi vrátí do 90.
Nevím, no. Co je novýho tady? No, načti. OK. Jdeme. Aha, cože? Proč ty levely jsou tak divně? Kamu, mě jsou blbě normálně. Proč je tak, proč jako to musí být takhle jako? OK, tak to je divný level tohleto. Mě se bolí hlava jako z té kamery. Teda z toho obrazu jako, z té kvality obrazu. Já vím, že to má působit jak 90, ale mě to blbě. Ach jo, mě to blbě. Žádné penetrace nebudou. Nebo co to mele? A i mé penetra, nevím, to je jedno. No, no, no. Hlavní úkol je se dostat dál. Ne tu stravit 10 hodin. No. Checkpoint. Tak tyhle levely asi nebudu moc mít rád jako. Aha. A jak to mám jako přeskočit jako? Jsem čaroděj ze země os? Asi ne. Aha, jak jako? 1. ledna 96 je prý tady. A jo, takhle. To budu dělat takové jumpy tady. Ty těch beden je tady kolik jako? Miliarda. Nech je tu mraky doslova. Promiňte. Ach, už mi to leze na nervy tady. Aha, když já blbě skočím, tak prostě jsem v kopru jako. Super. Teď to rozmlátím tady, prostě všechny pohladím jako. Jasně. Jsem chtěl říct, že udělám něco s nima, něco jiného, než že se budu s nima mazlit. Ale bylo by to sprosté a neslušné vůči někomu. Hej, kamo, ale to nedávám poprvé. To se mi líbí. Konečně challenge jako. Lepší než bradavice ve 3D. Jo, takhle. Takhle pěkně na Pikachu. Ach jo. Mlč, mlč prostě. Jinak skončíš blbě, kámo. Ach jo. Když já to prostě zmáčknu, tak on se rozseká jako. Ach jo. Představ si hrát retro, musel bych hrát úplně znova, kámo, jako. To bych nechtěl. No. No. Teď je nejvíc retardovaný úsek jménem skakání do beden. Po hlavě. Musíš být úplně mistr tady, hele, jako doslova mistr videohry. Doslova god gamer, ale doslova. Když to nedáš, tak... Ne! Ne, ne, ty enkaři! Enkaři! Enkař je můj kamarád. Je to velký kamarád. S dušem. Komu malem jsem řekl to slovo na jen, jako. Když řekl enkař, tak se to nepočítá, jako. Aha, jasně. Tak jdem. Ty kamo, a tyhle levely budou doslova jako na pěs, jako takhle, jako kdyby vám to někdo narval do, tohle pěs do zadku, jako. Takhle asi to bude. Ty levely, flashbackové. OK. Loaduje to docela rychle, jako. Některé jiné hry loadují docela pomalu, jako. No taky záleží, jako. Když je to hra z otevřeného světa, tak to trvá. Ale jako jo, ty skiny bych chtěl mít, ale to znamená, že já vím, kolik je tu levelu. Takže tohle je level 1. Ne, počkej. Jo. Počkej, dělej. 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 Level 1, 2, 3, 4. Znova. Aha. Protože tady byl přece ještě jeden level. Takže to, kdybych to spočítal, tak by to nebylo úplně přesně levelu, ale zkusíme. Co je tady ten skin? A za všechny flashbackové kazety, jasně. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, bajvoko typuju tak 22 levelu, takže typuju tak 25, jako když nepočítám, že tam budou třeba levely, kde nedostaneš skin, takže 25 levelů, 26 v 8 světech, asi. To nevím, to máš tak 5 levelů na jednu dimenzi, nebo 4, nevím. Co mi to tam ukazuje, tam kde je ta webka? A jo, tam je připínač na kreše. Hej, další level si dáme skoko. Aby se neřekli, že furt crash, jako. Aby to nebylo takové proti ženám, jako. Já nevím, kdy jsem začal natáčet, 23. 23 to bylo. Co to je? 23 to bylo krásné. Jen tak pro radost melouch. Jo, takhle. No a tahle náhledovka se trochu nepovedla. Uklikám si ruku, ok, tak si ji uklikej. Pořádně až do krve. Hej, ten, jak gameplay, jako děláš si srandu, ne? Jak gameplay? A já si to musím kupovat a Boreček to může hrát gameplay měsíc před vydáním? Jasně, proč by ne, jako. Tvojí dimenzi, jo, kámo. Ale bot přišel, nazdar bote. Jak se daří? Jo, ne, nemáš žádné jiné schopnosti, škoda. Počkej, ona sebou táhá ten tablet. A ona drží při skokách. Je jako fakt. Proč, koko? Kdyby to byl muž a byl by to koko, tak bych mohl říkat i to st, teda nemohl. Ale bylo by to lepší. Teda, kdo by se, jaký chlap by se jmenoval Koko? To nedává smysl. Ohnívák. Blbeček, jo, doslova vyfistím, jako doslova vyfistím, kámo. To bude bolet, kámo. Víc než ten oheň. Super, teď musím znova to jabko. To je tak bezva. Jdeme. Ne, on mě znásilní. Tak víte, kdybych byl crash, tak bych to nemohl říkat, ale když jsem koko. Bože, já to nemusím říkat, protože jednou to řeknu z toho a jsem v chopru. Já budu říkat, že jsem koko. Vždycky, když se to nepovede, tak jsem řeknu, že jsem koko. Ty titulky jsou tak obrovské, že nedokážu přečíst, jako. A to jdou dát ještě větším, prej. Ty, já to má tak příjemný gameplay, jako kámo, takový jako na chill, jako. No to jsou, taky je to čtvrtý level, jako. Au. Tak jako jsem koko, jsem fakt jako takový koko. Asi jo. Jsem doslova koko. Spitomělý koko. Zatrolený koko. Mám se to řekl s tímto. Teď když jsem si hlídal to, že nesmím říct to, tak je to v pytli, jako. Musím, a hlavně, že jsem říkal, že to je hra na chill, jako teď, jo. To byl fakt chill, hlavně ten flashbackový, ta kazeta. Musíš mu skákat na hlavu, koko. Au. Promiňte. Ne, tu bednu máš zakázanou, koko. Zase jsem to chtěl říct. Ty koko. Jeden. Tohle hra je dobrá na stream, protože tu pak jako furt padáte a můžete tu hřvána doslova někomu vyhrožovat něčím, jako. A diváci si baví, že říkají, jo, ten je tak blbej, kámo, že neumí skočit ani na tuhle pneumatiku. Teď jsem právě měl potvrdit, že nejsem tak blbej, abych na tu pneumatiku skočil, jako. Tak jsem tak blbej.
OK. Teď se mi chce do toho močit, super. Pojď. Tak se mi otvírá pěst, sleduj, hle. Teda, jak se mi může otvírat pěst, zdat ruka, ne? Teda zatína se mi pěst, ale kámo, takhle. Já jsem říkal, že se mi otvírá pěst, takhle se mi otvírá pěst, ale. Co to melu zas? Někomu upadlo tágo. Nevím komu. Já jsem se zapadl na tu pneumatiku. Já jsem umřel na tu pneumatiku doslova. Umřel na tu pneumatiku, kámo, jako hej, doslova sprznil. Kamu, já doslova umírám na tu pneumatiku furt, jako. Já to nedělám schválně, já to prostě neodhadnu a skočím úplně jak blbeček, jako. Jak blbeček, jako. To dělají ty koule tady a stačí jediný skok, ale já dělám double jump jak namachrovaný frajer, jako. Další kazeta smrti, ale. Proč nejde vzít? Ona je bagla. Ona je prostě oficiálně bagla, ale. Proč? Ji nemůžu vzít? Koko, vezmi, prosím tě, jinak tě pošlu do Koko. Koko. Neřekl jsem to, tak jsem v pohodě. Dáme si bonus, Koko. 22 minuta vydá. Asi bolí mě ruka, kdybych to hrál 3 hodiny a do toho masturboval silně. A to hraju doslova hodinu. Ale nitro. A jo, takhle, a počkej, nitro funguje tak, že když se dotknu, tak to vybuchne okamžitě. Ne! Ty, jo, to nitro je doslova ko... Ale kámo, já jsem doslova umřel a jsem pryč bonusu. Ty to lehce seklo, jako, to je hezké. Teda ono se to zpomalilo, ale já to vnímám, jak kdyby to sekalo, jako. To nitro je totální trash, jako kámo, jako. Škoda, že za ty jabka nejdu skupovat třeba nějaký schopnosti. Je to v pytli. Já chci ten bonus, mami. Já chci ten bonus, jako. Já ho chci. Let's go. Zas to pokazím tam. Teď to tak sjedu, sleduji, jak mistr světa. Škoda tam to zlatého jabka, jo. Je mi líto. Teď jsem neodhadl vzdálenost. TNTčko. Ne! Blbečka. Tak něco. Ty ne. Zase jsem to chtěl říct, pane bože, proč si říkat u téhle hry furt to slovo? Ne! Prosím. Ty ne, zas. Jako kdyby žádné jiné slovo neexistovalo. Super no, bezva. Co to je za trash tohleto? Kdo to vymyslel jako? Moje stará asi. Ta šilená ale. OK. Mlč. No. No. Tam není cesta dál, škoda. A to je obráceně hezké. Tak dareček jako. Super jabko. Aha, jasně. To je cena za to jabko. Bože. No jdeme. No skoč. Hop. Skákej. Jako o život doslova. Aha. Ale já takhle skočím jak mistr světa. Jak Michael Schumacher, když dojel první. Promiňte. No, let's go, já tady doslova jako bruslím jako na tom. Čiluju úplně na tom páse. Kdy bude checkpoint? Tam. Neee!
teď jsem chtěl říct to slovo na N zase, jako. Nevím, proč mi to furt nutí ta pusa. Ona mi nutí říkat neslušné výrazy. Super odhad, to bylo doslova top 10 odhad, jako. Příště si sednu na ten gauč, tak si dám žvárku a takhle budu do toho prostě kouřit a říkat, jako, co je, to, co je, jako. To, co je, jako. A bude mi to jedno, co to bude, jako. Bože, jsem tak no jasně, no. To mi fakt, jako, pomohlo v tomhle prostoru, jako. Jít na zpátek, jako. Kamu to doslova nejde nahoru, jako. Tak jsem blbej, nebo co? Já musím teďka umřít doslova. Aby mi to teleportovalo nahoru. To bylo dobře vymyšlené. 30, 23 minut do konce videa, typuju. No. Ale maska. Ona ji může používat taky. Ale no tak, co mi tam zase spálilo. No. Chuck Norris se vrátil v novém pokračování filmu Chuck Norris se vrací. Kamu, tak kdy to přestane? Maska. Ona vypadá sexy v té masce. Jak nějaká sexy hrdinka. V nějakém animovaném seriálu. Ale v tom normálním, ne nějakém japonském anime beep seriálu. Ale teďka umřela. I s provazem to budu muset opakovat, že jo? Já ten provaz doslova nesnáším, jako. Já bych ho uřízl a pak bych ho někde popravil, jako. Ten provaz tady tenhle. Super, nitro. Bezva. Aha. Teďka mám to chuť jako otevřít pěst takhle a bum. Mám ukázat nějaké kouzla, jako. Z třetí dimenze, jako. Za stole, no, já ho prostě uříznu a popravím ho na místě, jako. Prostě ho popravím, jako, to lano. No. Tohle lano je nejhorší na světě, jako. Kašlu tyhle věci. Ty, já nejsem mrtvej? Já myslel, že ano. Musíme počkat na výtah, který přijede za doslova 5 sekund, jako. Dolů, nahoru. Nahoru. Ty enkaři. Jeden zatrulený. Fuj. Ten mě doslova palí oko. Fuj. To bylo tak tak. Checkpoint, dařbůh. Dařbůh. Tam sice něco bylo, ale já na to doslova kašlu, jako. Má to smůlu. No. Ohnivá zeď! A jo, takhle. Ona se vypne, hele. Chytré. Aha. Promiňte. Doslova si zničím oči, jako tu televizi. Já to budu chvíli hrát takhle, takže nebudu mluvit. Takhle. Bože, já to vůbec nevidím teďka. Tak já si stížím, že to je moc blízko a pak moc daleko. Já jsem takový komediant, jako já jsem takový humorník, jako taková, taky clown, jako. Ne! Ty ne! Zas jsem to chtěl říci. OK. OK, bráško. A, nic nevidím. Doslova nic nevidím. Ani před sebe, ani pod sebe. Radši budu mluvit takhle. Takže teďka jste neslyšeli nic, co jsem říkal, naštěstí, takže jsem klidu. Tohle na ban nebude, naštěstí. No. Ne, počkej. No takhle.
A celé znova, já jsem takový nic, radši, protože by to bylo jenom nadávky, ty nejbrutálnější, já doslova musím opakovat všechno, nebo, protože jsem tak tupej. Pozor, teďka, jak na, v Nagánu. Tohle není jako Nagano, to je jak Hiroshima. To je horší. No. Pozor. Pozor. Teďka. Aha, ona se to vypne, protože ona si to sundá. Teda ta maska odejde. Mně se vtipný, že tady by měl být checkmon, ale on tu není, prostě není, jako, protože proč by tu měl být, jako. Protože já ho nepotřebuju vlastně, já ho vůbec nikdy nepotřeboval. On je zbytečný, ten checkpoint. Ale, teďka. Checkpoint v nedohlednu. To se mi líbí. To je mi sympatické. Tady je checkpoint. To byl ten checkpoint, lidi. To byl tak šťavnatý checkpoint, sami jste viděli, jako. Proč je najednou všude tolik checkpointů a tady je doslova nic, jako. To je nějaká checkpointové spiknutí, že se checkpointy domluvili a řekli, ale do kopru, hráč ho nepotřebuje, teda koko. Už vidím, jak se tak domluvali ty checkpointy v malé ulici, jako takové uličce, nějaké boční. No. Spiknutí. Ne, jak stavka DJu, jak to zpíval ten superstar, ten týpek, který ani nevím, jak se jmenuje, ani nevím, co dělá, jako. By to zajímalo. Zpíval o stavka DJu dál, jako. Stal se největším DJem na světě. A bude checkpoint? Bude checkpoint? Bude checkpoint? Promiňte, ale v kouli utíkáme, hustý. To je takový enkařský. Ježiši. Jsou tu různé ploty, nevím proč tu jsou. Jsou tu různé ploty, ale nevím proč tu jsou. Ježiši, pana Maria, a checkpoint je až tady, kámo. To mi jako neříkej, že jako, víte, jak jsem to tam dělal, a i to neutěk jsem musel udělat jako na jeden zátah. Tak to je brutál, jako. A to nebyl konec. Ježiši. Jedem. Za něco. Za čest a slavu. Nejspíš. Když to říkal San Artas ve Warcraftu 3. Warcraftu teda. Za čest a slavu. Za Lordaeron. Ano, to neznám. Ježiši, TNTčka. Tak, konec levelu, ne? A konec dílu bez tak. Jo, konec levelu. Ladies first. First. No, protože jsem poprvé hrál za Koko. Ten tablet mi docela irituje. Ona celou dobu dala, ona doslova celý level dala s tabletem, jako. Asi spustíme ten poslední level a konec, jako. Jako ano, ale hele, já ten level spustím. Teďka v 35. minutě a Boss Fight bude totálně trash, i když je první a bude to trvat 20 minut, kámo, doslova, jako. A video bude mít rázem hodinu, jako. Počkej, to nic víc není, než jenom tohle, ne?
Počkej, tam nejde zvolit něco jiného? Jiná kazeta? Nejde. Co to je? Stage dive? Cože? Jo. Tak aspoň zapnem ten level a začnem jako. Kámo, ten vypadá jak z jiné hry, ten vypadá klak. Promiňte. A tady to utnu jako takzvaně. Hraju za koko. A mě to zabilo. Mě zabil ten enkař. Mě zabil. Au, to bolí. To je boss fight jak prase. Jak vínko. Jak vínko. A co jako? A jaký to má smysl? Zkusíme ten boss fight udělat, ale jak jsem říkal, no, to se protáhne, jako, když tady budu umírat během vteřiny. Mám ho jako zabíjet, mám ho přeskakovat. Já jsem tak pomalý, já jsem takový prostě koko. Já to nedělám schválně, já prostě reaguju, jak kdybych byl zpomalený, jako. Aha, jasně. Takže já je musím hitovat, protože takhle ničím ten speaker, ten reprák. Ona vám ta hra i radí. Jasně, tohle jsem viděl u Agraela, ale v retro modu jako. Ježiši. Jasně. Akorát, že on to dělal za kreše, jenže já jsem blbej, tak jsem koko, takže to dělám za koko. Protože za koko je to logicky být sexy. I když jako ona... Víte, proč je to být sexy? Protože je žena a především protože má tablet. Musí ho držet. Jasně. Já zase musím zničit ty speakery a zároveň ještě uskakovat bezva. To je easy peasy doslova. U to si uvařím ještě čaj a vyluju ho. Nejspíš. A teda budu luhovat asi docela dlouho, jako, ale to je jedno. Easy peasy, to je doslova easy tohle, jako. Není to easy, je to doslova hardcore, jako. Kdybych hrál na hard. Protože hard je prostě hard, zlato. Hard je hard. Jasně, jo, to je sexy, tohle je úplně, mi stojí penis toho. Doslova mi stojí penis. Já jsem doslova Superman, chápeš to? Mě Superman učil, jak uskakovat, kámo, teda Flash. Já jsem mistr uskoku, kámo, normálně. Mě doslova netrefí ani kulka. Protože ta kulka uhne. Tak nic, no. Já, a to je jako docela... Tak jako děláš si srandu, ne, jako mě nesmí doslova ani jinou hitnout, ne? Tak to je peklo, jako... Tak to je docela peklo tohle, jako upřímně. A dát to na retro, tak ten, kdo to udělal na retro, je doslova Robocop, jako. Kterou se strojili někde v budoucnosti a pak poslali do minulosti, teda to je Terminator. To je pitli. Druhý díl už to bude hodinu, jako. Protože prostě musím udělat ten boss fight, jako. Ale. Nemůžu být Terminator nebo Robocop, to by bylo lepší, jako. Už bych to měl udělané, jako, ještě bych se vysmál tomu, jak je to easy, jako. Tak kámo, já nejsem Robocop prostě, ale. Kdybych to mohl udělat třikrát, tak v pohodě, jako. A to doslova musím udělat tisíckrát, jako. Tak Jump King tohle. Jenže mozek se mi vypl. Já jsem totiž mačkal něco jiného. A ono stačí takhle uhýbat jenom.
Jak primitivní. Tak taneční hra teďka. Jak taneční hra, člověče. To je zábavné tohleto. Úplně si to užívám. Užívám si to. Užívám si to. Užívám si to. A jo, no stačí zničit jeden reprák. Takové čítování ta hra. A ulehčování moderním hráčům. Nebo retardům. Aha, tak tohle... Jasně. Mě to zabilo. Mě to normálně zabilo. Celé znovu. Tak to jdi někam, kámo. Jdi prostě do Asie, jako. A tam si užij, jako. Celé znova. Celé znova, to je super. Já si to úplně užívám, jako. Radši nebudu mluvit vůbec, jako. Nemám důvod mluvit. Nemám důvod mluvit. Já to fakt musím udělat třikrát, tak to je docela v pohodě, jako. Když stačí třikrát to udělat. No, kdy se objeví ten blbeček? Za 3 roky. Mě se totiž potí ruce, protože vím, že mám časovku. Tak jdeme, blbečku. Takhle. Mě se potí ruce, maminko. Podle mě to musím ještě udělat jednou a konec, že ano? Hele, 3. Easy peasy doslova. Úplně si to užívám i s prstem v zadku. Teď se ho strčím do zadku a uvidíte, jako. Já si... co si strčím do zadku? Ten prst nebo ten penis? Ale já si vlastní penis strčit do zadku nemůžu, protože to je, není možné. To není možné, tohleto. Radši bych měl streamovat, abyste to slyšeli libe, jako ty keci moje. Radši ne, protože pak umírám, jak jsem doslova skapal, jako. Mě to doslova vysýpalo během vteřiny, jako. Nemám rád, když mě něco vysype, nesnáším to. Já to lehce rozkopu a pohladím. Uhýbej, blbečku. Jak jsem jenom té prostřední části. A já můžu stát celou dobu, hola. Easy. Ale ono to zrychlilo, kámo. Diego, ono to zrychlilo. To je špatné, to je špatné. Blbéček, proč je na jiné linii? Proč podvádíš? Proč bejtíš a skemuješ, kámo? Ty jsi taký skemr. Ty jsi takový skemr, kámo. Kámo, proč je to tak rychlý? Já to neumím zmáčknout, protože jsem blbej. Jsem tak vymatlaný, jak nejmenovaná žena. Rozhodně ne moje žena. Budu zpívat tady normálně, ale jo, ono je zakaz zpívání vlastně. Podle ministra. Ono je zakaz zpívání. Ono už je zakazané jí zpívat. Prej, jsem slyšel. Kamu, a jak, já jsem Flash nebo co? Easy tohle je, úplně easy to je. To bylo celé, to bylo úplně easy, kámo. Protože ono to stačí udělat jenom třikrát, jako. No jdeme. Aha. Tohle easy není, jako tohle vůbec není easy. Já jsem to pokazil. Téměř. To není celý. A jako děláš si srandu, ne? Jako co to je, jako je tohleto? Pět repráků, OK. Ale vidíte, co je tohle za trash, jako, co to je tohle? Tohle trash jak prase tohleto, to je definice pořádného trashe, jako tohleto.
To je super trash tohle to. To je super trash, kámo, tohle. To bylo, tak tohle nebyl trash, to bylo doslova easy jako. To byl easy trash jako. Easy trash crash. Není časovka, no, dobře. To bylo úplně easy. No! To bylo celý. Takže konec dílu a nová dimenze. První nová dimenze a pak konec dílu. Takže to bude tak 50 minut. Jako docela jednoduchý, ale je to taky první boss fight. To ani neznám, kámo. Já znám jenom game page. Ale maxi hra. To si nepamatuju. To měli Slováci asi něco jak game page, jako. Dáme crashe a jdeme do dimenze jménem něco Salty Wharf 1717, hezké. A taky konec dílu jako, ještě naskočíme do levelu, ne naskočíme do levelu. Jasně, proč by ne. Jako zatím se mi to líbí, jako ta první dimenze bylo easy, ale teďka už ty dimenze nebudou tak easy. A Maxi hra, jo, Maxi hra byl nějaký pořad, čověče. To jsem nevěděl, že existuje. Nějaká Maxi hra. Znáte ten pořad? Já ne, jako. Já znám jenom game page, jako. A co jako dělá? Tak to je všechno, vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu, jestli chcete více podpořit, vedle, pod videem je vedle tlačítka odběr, připojit se, je to něco jak sub na Twitchi, akorát k ničemu, jako na tom YouTube, a jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářů ve sekce pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback, a tady to vypadá úplně jak ve Spyrovi, ale nevím v jakém světě, už vím jakém. To je všechno a naprosto nazdar lidi.